Vážení přítomní, dámy a pánové, vážení hosté, sestry a bratři, srdečně vás vítám a z pověření pořádajícího oddílu Sokola Brno 1. Přítomné přeji vám příjemné podívání na evropské gymnastické naděje. Jsou zde chlapci ze 7 zemí, uvidíme 11 družstev a 1 družstvo jednotlivců. Všem závodníkům, kterému přejeme hodně zdaru, hodně úspěchů. A tímto považujeme druhý programový blok letošního jubilejního ročníku memoriálu Jana Gajdoše za zahájení. Chlapci, pozor, jednotlivým nářadím, pochodem, chod. A nyní... A první věc... Na kruzích rakouský tým vede našem trenérem, už to víte, leta Petrem Koudelou, tým Austria, který Österreich je ve složení, i manšaft Austrů, David Katan, Paul Hagen, Johannes Mayrosa, und Fabio Serajnik. Pozorňuji vás, že na bradlech to není nekázeň, tam mají o 20 sekund navíc na rozcvičení, takže tam je to povoleno.